Teorie říká, správné sezení řidiče znamená lepší kontakt s vozidlem. Správná poloha umožní řidiči lépe s vozidlem manévrovat. Takže mírně skloněná sedačka asi v úhlu 100 stupňů, stehna na sedáku, volant držíme oběma lehce pokrčenýma rukama. Zkusili jsme projet menší okruh na závodní dráze. Při správném sezení zajel náš řidič slušný čas. Projel i losý test. A bez chyby závěrečný slalom. Pak jsme zkusili ležérní polohu tuningového jezdce. Hlavně pohodlíčko. Důležitý detail je ruka na sedadle spolujezdce. Čas byl horší. V případě nárazu si takovou polohou řidič podstatně snižuje šanci na přežití. Jezdec nedokázal vybrat losý test. A závěrečný slalom ani nedokončil.